Tak pojďme se podívat na Příborskou pouť, tady v Příboře. Příbor. Příbor. No, tady v Příboře. Každopádně pojďme se podívat na přijel atrakci. Už tam jste. Na začátku hned videa, přehledu. Tak a my se teda pojďme na to podívat. Podívat na atrakci na Příborské pouti. Máme tady katapult, který bude až zítra v provozu. Extreme za 120 korun. Loď Viking za 70 korun. Dětský vláček za 50 korun. Horská dráha Shrek za 80 korun. Dětská mani za 50 korun. Bungee trampoliny za 80 korun. Velký řidičkový kolo, teď já teď nevím, co nevím. Malý řidičkový kolo, teď to mám. Velký za 60 korun. Skluzavka. Za kolik to máme? Za 60 korun. Autodrom za 100 korun. Malý hřidičkový kolo, teď nevím, jestli jsem zmiňoval ten slib, 50 korun. Letejci do nádí. Wow, za 60 korun. A teď můžu doufat. A já nevím, že jsem to viděl, cenu 60 korun. A kakety hrad Disney, ten stojí 60 korun. Takže to je Příborská pouť 2022.